Dovolte mi vyhlásit výsledky dnešního turnaje, posledního turnaje minipřípravek v letošní sezóně. Vítězem dnešního turnaje se stal tým HBC Kovodemont Most. Takže vám děkuji za účast v tomto posledním turnaji letošní sezóny. Doufám, že se budeme potkávat i nadále v sezónách příštích a že se budete hokejbalu věnovat i nadále až do dospělosti, protože to je cílem všech funkcionářů, ať už svazu nebo klubu. Aspoň doufám. Tím bych považoval za naše zápočet.